Takže ahoj lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, tady se vám hlásí Losos a dneska si zahrajeme hru, která se nazývá Roblox a v té si zahrajeme hru Speedrun 4. Takže jdeme na to bez žádného okecávání a jdeme už na to. Tady máme první level, je fakt docela easy, tady vlastně tato hra spočívá v tom, že vy vlastně jakože takhle běžíte a musíte doběhnout tady do cíle, do takovéhle brány jakoby, takhle, tak. A to vás portne do dalšího levelu a tady vlastně po mapě máte takovéhle kartičky, ukážu je vám, tady. Máte třeba takovouhle kartičku a tady v tom Open Inventory nebo Close Inventory, když si to otevřete, máte takové kartičky a to sbíráte v těch levelech, jakože. No a tak. Takže jdeme dál. Zkusím to udělat bez failu, tenhle ten fail se moc nepočítal, protože to se vám ukazoval, takže to se nepočítalo a tak jdeme na to. Zkusíme to dát co nejrychleji. Když tak mi do komentářů napište, k čemu jsou tyhle ty věci. Vážně by mě to zajímalo, bo já to nevím. Tak a jdeme, jsme v nějakém třetím levelu a ten je nějaký purple, red and orange, yellow, green, yellow, green, yellow, green, red and orange, yellow, green. Dál to neumím. No nic, tady máme nějaký Minecraft určitě, nějaký diamant určitě, tady další diamant, nějaký krystal, to je diamant prostě, jakože chci vám v 10. levelu ukázat takovou vychytávku, co můžete tak trošku cheatnout a ukážu vám to až za chvíli. Teďka mi tu donesl pití a tak. Tak, dobrý, a jdeme dál. Jdeme dál, já si trošku lognu, omlouvám se. Tak, už jsem zpátky. A jdeme dál. Tady vlastně, když je takový úplně stejný level, akorát, že zdá se mi, že jináčí překážky a to je vlastně takové, že to bílé je černé a černé je bílé v tom levelu jináčím. Tak, a za chvíli, čau tučňáku. Tučňáci, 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 tada. Máme tu malé tučňáky. Kdo je větší? Já, heč, jsem větší. Jenom o vlasy, ale stejně jsem větší. Kyšky, jsem větší, jsem větší, jsem větší, heč. Tak a pojď, jdeme, hop. A jsme tam. Tak, jo, nějaká duha tady. No, nevím, jestli to je úplně duha, ale střídají se tu barvičky a bacha, spadnu, ne, nespadnu, Už jsem se bál, že spadnu. Tak, jdeme rychle, bo tohle video chci, aby bylo co nejkratší, takže se budu snažit, aby bylo co nejkratší, tak. Prostě a jdeme. Taky Mario, ne? Prostě, jak furt skáču. Hop. A do portálu. Tak, tady určitě někde bydlí Shrek, určitě v nějaké té trubce. Shreku, kde pak jsi, Shreku? Asi není doma. A co to je tam dole? To je nějaká kyselina, nebo co? Nebo nějaký snoply, nebo co? Špinavá voda? Nevím. Asi, nevím. Když tak napište do komentářů, co si myslíte, že to je. Jo, tohle to mi připomíná jeden film, čekejte, já si vzpomenu. Jo, Zkáza Pompeji, to mi připomíná. Jeden takový film dobrý. On je docela dobrý. Dobrý. Ne, proč jsem spadl?
Ne. Tak pojď, dělej. Pojď. Úplně, tohle to je run, kámo. Tohle to je run, buff. Tak a jdeme, bum, vrum, o, bacha. Tak a jdeme, pojď, dělej. Hop, yes, jsem tam. Jo, tady jsem vám chtěl ukázat takový nějaký ten cheat, že prostě tady, jestli jste to viděli u Rydera a u Vendely vlastně takhle skákal a nic se mu nestalo vlastně. A to je právě, že dobré takový cheat, že furt držíte mezerník a vy vlastně můžete si to zkrátit, že normálně takhle by vás to zabilo, kdybyste normálně běželi. Ale když furt skáčete, no tak vás to nezabije. A tady můžete lézt jenom po takovýchhle šikmých, nemůžete po tomhle, potom. Můžete jenom takhle po šikmých, vidíte? To jsem vyskákal, ale tamto jsem nevyskákal. A nemusíte se furt vracet jakoby zpátky, což je docela dobrý, to můžete takhle cheatnout prostě. Což je hodně dobrý a domy, to je hard. Proč to musí být tak hard? Tak a pojď. Tak, tady nějaká pláž, tady nějaká loďka. No nic, tak jsem zemřel. Už máme 11. level. To je docela dobrý. Za tu chvilku, co natáčím, to je docela dobrý. Tak a pojď. Ne. Tady jsem vám chtěl ukázat. Tady máme takovou truhlu vlastně. Nedá se otevřít ani nic, nedostanete za ní ani achievement žádný, když se k ní dostanete. A já jsem tak zemřel. Stejně tak můžete i do té lodi, do tamté, co je ztroskotaná. Tak, prostě můžete tam. Tak a pojď. Ukážu vám to. Hop. Můžete tu prostě... Bacha, i tady na tu vodu, ta vás taky může zabít. Zabít. Tak a pojď. Jdu. Ne. Proč? Jsou 4 hodiny. Tak pojď, to dám. To musím dát. Pojď. Dělej, hop. Tak, Super Mario, hop. Tak, jsme v 12. levelu. Je to nějaký chlapec nebo dívka. Ho musíme dohonit a ne, prosím, ne, já jsem chel. Škoda. Jak to, hej? To je blbý. Ale v tomhletom levelu se mi hodně líbí tato podlaha, jakoby, prostě ten led, jakoby, chápete, ne? Chápete? Určitě to chápete. Sadím se, že to chápete. Pete. Doufám, že to chápete. Tak, dobrý, už jsme v dalším levelu, yes. Tady nějaký hradby v něm. Ne, bum. Mě zabila vodička. Hop, pojď.
dělej, dělej. Dělej, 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 dělej. Yes, jsem tu, jsem v dalším levelu. Jo, to je ten, o kterém jsem vám říkal vlastně. Teďka je ten, že tady to bylo minule bílý a ty kraje byly černé. Teďka je to zase naopak. Pojď. Počkejte chviličku, tak, už jsem si zapnul tady tu tabulku. My jsme na 14. levelu. Kolik jich tam je na druhém levelu, vidíte to? Tady. Iglu. Pojď, dělej, pojď. Tady skáče už. Bum. A jedem. Hop. Dělej. Oh yeah, kde to jsme, prosím vás? Hustý. Já omdlím, kde to jsme? Hustý. Fakt hustý. Tady máme vlastně skip level, to jste si možná i všimli. To vlastně, že za Robuxy můžete koupit za 25 Robuxů, že kdyby mi tohle nešlo, no tak by jsem se portil do dalšího levelu, do 17. Pojď. Tak jsme tady. Kolik jich vás tu je na 17? Tak pojď. Už se mi objevila ruka. Já už, že budu bez ruky. To bych jsem nepřežil. Vůbec. I když jsem taková v úlozovkách Lego postavička. Taková v úlozovkách, jo? Nejsem Lego postavička. Jsem v úlozovkách Lego postavička. Tak a pojď, dělej. Ne, ne. Proč? Zase jsem Proč? Proč? Moc se opakuju. Ježiši Maria, taky parkour, ne? Pojď, dělej, to dáš, já ti věřím. Je easy. Ježíška, za Pompeji další. Až příliš easy. Já to musím zemřít, protože to je fakt hodně easy, takže musím prostě zemřít. Musím zemřít. Tak a pojď, dělej. Taky cihly tady, ne? Prostě. Nevím, co by u lávy dělali cihly, ale proč ne? Je to jenom hla? Vážně jsem řekl jenom hla? Je to jenom hra. Samozřejmě. Tak a pojď, dělej. Dáš. Mě by zajímalo, kolikrát jsem řekl, pojď, dělej, to dáš. To mi když tak napište do komentářů. Tak a pojď, dělej. Pojď, dělej. To dáš. Země, planeta Země, ahoj, planeto Země, já tě už opouštím. Tam je nějaký kluk. On určitě ví, že natáčím. Chce mi zkazit natáčení. Hop. Já se omlouvám, že mi tu nehraje muzika, ale potom by mě vlastně nebylo slyšet, bo ta muzika je moc nahlas. Takže se vám docela hodně omlouvám a to jsem neskočil. Škoda. Tak a pojď, dělej. To dáš.
To dáš, to dáš, to dáš. To dáš, to dáš, to dáš. Pojď, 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 pojď. Dělej. Pojď, pojď, pojď. Pojď, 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 pojď. Yes, jsem v dalším levelu, oh yeah, oh yeah, jsem v dalším levelu, oh yeah, oh yeah. Proč jsem spadl? Měl bych asi přestat zpívat. Asi fakt, že jo, Ne, proč? Proč? Vážně. Už jenom 9 levelů, to musím zvládnout, přesto nejede vlak přes tohle. To musím dát nějaký drátky tady, to vypadá jako drátky, oh yeah, jako drátky, oh yeah, jako drátky, oh yeah, oh yeah. Takový pěkný lístečky, To jsou ale pěkný lístečky a hlavně ty stromečky jsou pěkný. Ahoj, stromečku. Já ale spadl. To by se nepočítalo, teďka tu dělá velký blbostí. Takže to by se vážně nepočítalo, ano? Lapisový blok v Minecraftu. Hustý, tu je lapis. Lapis. Škoda, že tu není nějaká mapa z Minecraftu. Prostě, že byste tu museli přeskákat Minecraft. Kde by byl cíl? U kravičky? Ne! Já tu vtipkuju a zabiju se. Proč? Dělej, vyskakej to. Ne, já zemřela. Proč? Pro slepičí klač, aby ho generageoval, protože nemá proč. Vážně mě to štve. Opravdu mě to štve. Mě to štve. Hop. Do prkínka. Vážně mě to začíná štvát. Hop. Tak, pojď. Nějaký rider tu je, ne? Prostě červená, žlutá. To je divný. Tohle to vytvářel rider, ne? Tuhle tu mapu. Zabiju tě, rider. Proč je to tak těžký? Tak, jsem v dalším levelu, konečně. Tak, ne, já nechci do 27. Prosím ne, já to nesmím dát teďka, já to nesmím prostě dát. Já to nesmím dát, oh yeah. Ne, já už vidím cíl, ne. Já tohle to nedám. Já to ale fakt nedám. Vidíte, jak se v tomhletom lama? V tomhletom levelu jsem mega lama. V tomhletom úplně nejvíc ultra lama. Pojď, já to dám. Prostě, že jsem nejlepší, ne? V tomhletom parkouru. Lepší než rider. Ne, to nejsem. To by jsem musel
asi tak 3 roky cvičit, aby jsem byl lepší než Ryder. Lepší než Ryder. Lepší než Ryder. Já to nemůžu cheatnout. To je zlý tohleto. Už mě to ale vážně naštvalo, že to nemůžu hacknout. Pojď, uf. Ne. Já se napiju s prominutím. Tak. A pojď. Dělej. Co jsi to udělal? Prosím, co jsi to udělal? Patrik, lososy. Vážně? Já to asi za chvilku rage quitnu. Protože to je fakt děsně hardcore shit. A někdy bychom mohli zkusit i takovou challenge, že prostě to je taková challenge. Mě napadla, že prostě bez toho, aniž bychom ani jednou zemřeli, ale to by se muselo hodně cvičit. Ale jestli by se vám to líbilo, no tak bychom mohli natočit i ten druhý díl a to by byla ta challenge. Chudák, jsem ho já zabil. Sorry, ale já natáčím video, já musím být vždycky první, když natáčím. Takže nikdo nemůže být lepší než já v tomhletom. Já se vám omlouvám za takovéhle velké rage, ale prostě to se nedá. Pojď, dělej. Ne. Proč furt umírám? Yes. Hop. Ne. Nějaká holka tu je s náma. Holka! Bacha! Sežene nám střeva. Hop. Já neumím skákat. Ale teďka mi to docela jde. Ale nechci to za KNO. Yes, tady jsem ještě ve videu nebyl. Hustý. Pojď, dělej, pojď. Ne, proč? Poslední zmrzlina. Ne, do prkínka. By jsem byl i trošku vulgárnější, ale nemůžu. Proč? Jsme tu furt 3 na tom jednom a tom samým. Jak je to možný? Nechápu vůbec. Tady už mi to docela jde, jo? Tady tahle ta čas, ale ta poslední zmrzlina, to je nejvíc hard. Úplně nejvíc ze všeho. Yes. A pojď. Ne. Proč? Pro slepičí kvoč, aby ho generageoval, protože nemá proč. Oh yeah. Nechápu. Wow. Pojď, prosím. Já to musím dát. Yes, dá se to jako první ze všech těch 4, ale ne, tohle to je ještě víc hardkolo. Tohle to dám asi tak na 10. pokus, možná i víc. Koukejte se, úplná lama v tomhletom. Kuk, hop. Nebo
Nebo možná, že nejsem až taková lama. Proč jsem to za křik? Proč jsem to za křik? Proč jsem to za křik? Já jsem, omlouvám se, moc neumím rozháčkem. Takže se za to hodně omlouvám, ale je to tak. Je to tak prostě, no. Prostě je to tak, já se za to omlouvám, jakože, ale je to tak. Se napiju. Tak. Už mě to vážně štve. Už mě to vážně je to k naštvání, tenhle ten level. Já už mám nervy na prasknutí. Jako kdybyste měli mimino a vy máte tu vodu, holky, ne? V tom břichu. A když vám to praskne, no tak jste v prdeli prostě. No, tak a pojď, dělej. Hop. Ne, proč jsem tak moc zabočil, proč jsem tak moc zabočil, proč? Pojď, dělej. Pojď, to dám. Proč? Už mě to vážně štve. Já tu asi za chvíli něco rozbiju. Já to zkusím tohletou stranou teďka, bo tam mi přináší velkou smůlu. Aha, takže tahle tam mi přináší ještě větší smůlu. No dobrý, proč ne, že? Pojď. To nedám teďka. Hop, dělej a dělej. Hop. Pojď, yes. Pojď. Jak to, že mi to nevyskočilo? Proč mi to nevyskočilo? Proč mi to nevyskočilo? Tohle bude asi trošku další video. Už mě to vážně ale začíná štvát. Pojď. Hop. A hop. Yes. Pojď. Ještě jednou vyskoč. 2 poslední jumpy. Hop. Yes. A pojď poslední jump. Yes. Ne, tenhle ten je strašně hard. Proč? Pro slepičí kvoč. Aby ho generageoval, protože nemá proč. Pro slepičí kvoč. Mě to vážně štve už. Tohle to nedám. To je strašně hard, ten level. Hop. Nedám. Dělej. Pojď. Yes! Na první pokus. Bom. Pojď, dělej. Ne, proč? Jak to, že to neumím? Vždyť já jsem to celou dobu cvičil. Pojď, tak. Poslední level. To musím dát, i když to nedám, ale nevadí, prostě to nedám, já vím, že to nedám. Oh yeah, já to nedám. Pojď, poslední jump, to dám. Já jsem to dal, jo, dal jsem to, jsme vina,
Ne, ještě jeden level. Já už že to je konec, tak po tomhle je konec. Po tomhle levelu je konec, ale je trošku delší popravdě. To ne, to dáme, tak to dáme. Věříte mi, že ano. Hop, hop, hop. Ježíš, uf. Málem jsem byl mrtvej. Hop, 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 hop. Ne, uf. Pojď, už jsem skoro u konce, Pojď. Už jsem skoro u konce. Yes, jsem winners. A pojď. Tady je ještě nějaký bonusový winners. Takže to je takhle. Tak tohle to si ještě dáme. Na tohle mám jakž takž nervy. Ale tohle neslibuju úplně, že dám. Protože tohle to je fakt úplně mega hardcore shit, motherfucker. Úplně hardcore shit, motherfucker. Pojď. Tak, přeskočíme trošičku a pojď. Teďka to musím vyšlapat nahoru. Pojď. Hop. Pojď, to dám. Jdeme do tamté strany. Tak a pojď. Tenhle bonusový musím dát. Kolik tam mají těch bodů? Nebo nevím, čeho to je. Kišky, papelišky, haha. Ta 27 je ale dost těžká, to musím uznat, ale kolik jich tam mají těch bodů. Yes, mají strašně moc bodů, mají hodně bodů, což mají blbý. Já doufám, že to dám teďka. Pojď. Cíl, yes, vyhráli jsme. Tak, tohle to je pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte like. Po případě, jestli nemáte odběr, nějaký pěkný komentář, sdílejte a čusače.